Zdušte lidi. Vítám vás u mé vlastně informačky a chci vám tady k tomu říct pár věcí, takže první věc je, že starý kanál Eliška Janicková jsem se odhlásila a nechci to vzít znovu moje heslo. Takže teďka to bude na novém kanále elos.cz LPA Gameplay. Dále, co bych vám chtěla říct, to jsem vám chtěla říct, nemám originální Minecraft, ale chci si ho pořídit, takže ještě nemám originální Minecraft, nebudu ho mít asi tak, já nevím, nějaký ty dobrý měsíce, takže pokud si mě chcete přijet na Skypeu a chcete si se mnou zahrát na nějakém serveru, tak můžete. Já tady pár serverů jako mám, akorát pár na jinou verzi, ale mám version changer, takže to je dobrý. A co jsem jinak chtěla říct? Omlouvám se za tu kvalitu zvuku, která je u mých videí, ale někdo píše na Skype. Ale já mám prostě takový blbý mikrofon, já mám prostě jen takový ten originální, ten malý Genius, takový ten černý, takže jako je tam pořád ozvěna, já nevím, čím to je, s tím mikrofonem, nebo jestli mluvím moc nahlas, já nevím, čím to je, ale prostě snažte se nějak překousnout. Jako já nechci říkat, že dávejte lajky, jinak nebudou videa, odběr rovná se další video a takový ty blbosti. Já prostě natočím třeba nějakou blbost, vám se to nebude líbit a někomu třeba jo. Tak já vám vždycky na konci videa řeknu, jestli toto video budete chtít, jako třeba jestli tuto sérii budete chtít nebo nebudete chtít. A vy mě napište do komentáře. Takže já budu ráda za každý komentář. A rozhodně budu pokračovat v sérii testování po serverech. Mě tam ty lidi štvou. Takže rozhodně nebudu opakovat, takže se nedivte, když tam zase bude třeba MC Titan nebo Stylecraft. Další tam bude, myslím, MC Titan Creative, Dragon Gamings a Slimecraft. A to je tak vše, co jsem vám o této informaci chtěla říct. Já jsem chtěla říct ještě něco, ale co? Co pak to jenom bylo? Rozhodně ještě píšte do komentářů, jaké hry mám točit, jako třeba byste si přáli, nevím, Google Adventures, protože já už to mám stáhlý. Jakou sérii mám pokračovat v Minecraftu, jako třeba, já nevím, zase z nějakých serverů, třeba s někým, nebo prostě sama survival, nebo mám zase od začátku začít epické stavby a design. Prostě pište si do komentářů, co byste ode mě chtěli, pište, co byste chtěli vylepšit, hlavně tam napište, ať si koupím nový mikrofon, jo. Já za to nemůžu, ten mikrofon je prostě blbý, má špatnou kvalitu. Takže jako třeba, já nevím, třeba napište do komentářů, já přijímám komentáře typu Elos, začni točit třeba survival sérii sama, nebo Elos zajdi na nějaký server, třeba, já nevím, mně to bude prostě jedno. A teda můj Skype bude v popisku videa, takže si mě můžete kdykoliv přidat, ale musím vám říct, že první nevolíte vy, ale já budu volat, ale chci se mi chtět, jako let's playeři mají těžký život. Pořád někdo otravuje, jako třeba Google. Já vám neruší, takže a nehledejte mě nikdy na Facebooku, protože já ještě Facebook nemám. Protože jako jinak by mě všichni na Facebooku, že úplně a my tady Elos, jo. Bych nemohla. No nic, takže to bylo všechno, co jsem chtěla říct. A jediné, co mi zbývá říct, je... Zdušte příště.